Dopravní ročenka 2017 zaznamenává zajímavosti, novinky a fakta, které v uplynulém roce pražskou dopravu potkaly. Velkou změnu zaznamenaly například parkovací zóny. Podařilo se nám v loňském roce zařadit do zón parkování jistě i městskou část Prahu 1 a Prahu 2 a rozšířit parkovací zóny na Praze 5, 6, 8 a 16. Neustále také roste počet registrovaných motorových vozidel. Máme přes 1 200 000 obyvatel a máme 850 tisíc zaregistrovaných osobních automobilů. Tento číslo je jedno z největších v Evropě, čímž v podstatě je Praha znevýhodněna, protože je velký tlak na komunikační síť vozidlovou dopravou. Čili určitě je snaha dobudovat hromadnou dopravu tak, aby atraktivita hromadné dopravy přetáhla i z automobilů účastníky silničního provozu. Mohutně také posilovala hromadná doprava, a to především ta příměstská. Mezi hlavní novinky roku 2017 pak patřilo obnovení trolejbusové linky, a to z Palmovky do Letňan. Čím dál větší oblibu zaznamenává doprava přes Vltavské břehy přívozem. Toto číslo vlastně stouplo o necelých 29%. Regionální organizátor pražské integrované dopravy chystá posilování spojů i na tento rok. Budeme žádat o to, aby bylo možné posílit provoz metra o víkendech, takže bychom rádi zejména na linkách B a C zkrátili víkendové intervaly ze 7,5 na 5, případně 6 minut. Z pražské dopravní ročenky ještě například vyplývá, že se neustále zvyšuje počet nehod v hlavním městě. Zároveň však rok od roku klesá počet smrtelně zraněných. Lukáš Kubát, Televize Praha.